Systém Easy Park Assist pomáhá při parkování. Tato funkce se aktivuje prostřednictvím tlačítka na středové konzole. Rozsvítí se varovná kontrolka vystavěná ve spínači a objeví se multifunkční obrazovka. Tento systém dokáže provádět 4 typy manévrů. Podélné parkování vozidla, kolmé parkování vozidla, šikmé parkování vozidla, opuštění podélného parkovacího místa. V nabídce vyberte požadovaný typ parkování, kolmé, podélné nebo šikmé. Poté manévr potvrďte. Zapněte směrová světla na požadované straně. Pokud rychlost vozidla nepřesáhne přibližně 30 km za hodinu, ultrazvukové snímače systému zjistí, zda jsou k dispozici parkovací místa. Pokud systém zjistí místo pro parkování, zobrazí se na multifunkční obrazovce a bude označeno písmenem P, dokud se neobjeví hlášení stop. Doprovázet je bude zvukový signál. Odpovědnost za manévr poté převezme vozidlo a řidič vůbec nemusí použít volant. Řidič nicméně musí zařadit rychlostní stupeň, ovládat plyn a brzdy a postupovat podle pokynů, které se zobrazují na multifunkční obrazovce. Řidiči rovněž pomáhá klasický parkovací asistent. Když je manévr dokončen, varovná kontrolka P z přístrojové desky zmizí, zazní zvukový signál a zobrazí se hlášení manévr ukončen.